Ahoj, vítám tady Pavlu Kamrádovou, se kterou si popovídáme o tom, jak naučit psa, aby měl své oblíbené místo. Pro psa je důležitý, aby měl svoje místo, ve kterém se cítí bezpečně, ve kterém má svůj klid, ve kterém může v klidu odpočívat. To pak můžeme využít v budoucnu, že pojedeme někam, boudičku, klec nebo kennelku, nebo jak tomu místu budeme říkat, vezmeme sebou a pes bude zvyklý si tam vždycky odpočnout. Takže využijete to, ať už budete dělat nějaký sport, anebo máte jenom svýho mazlíčka a chystáte se s ním jednou za čas vyrazit na dovolenou. A Pavlu jsem si pozvala, protože její psi jsou vychovaní a věnuje se nejenom výcviku, ale právě i té obecné výchově a tomu, aby člověk měl doma spokojenýho chlupáče, který mu dělá radost a neotravuje ho. Tak jdem na to. Já se tě zeptám, Pavlo, jaký jsou tvoje důvody, proč učíš psy, aby byli zvyklí na tu boudičku? Tak v podstatě začala jsem s tím, že to byla součást jakoby výchovy z hlediska sportu, protože se psi hodně sportuju a hodně s nima cestuju, ale pak se ukázalo, že je to velice praktický, když třeba tady ten hnědej pejsek si ve 13 měsících uřezl achilovku a byl na vážné operaci a hrozně do toho přijde a pan doktor řekl, že 8 týdnů nesmí vůbec chodit nikam. Nosili jsme na čůrání, takže vlastně v tu chvíli takhle byla naprosto k nezaplacení, protože 13-měsíční borderka, která se nesmí hýbat, je opravdu, opravdu jako velký problém. Takže jsem ocenila i tu zdravotní stránku, kdy vlastně pejsek dokázal by potom v klidu, protože to znal a nebylo to pro něj stresující po té operaci. A plus teda teďka, protože mám dvě malinký děti, tak samozřejmě to je velký pomocník, protože přece jenom roční batole a 2,5letý chlapeček a 4 psy, to je někdy trošku marast. Takže určitě z hlediska bezpečnosti jak psů, tak dětí je to určitě jako výborný pomocník. My se ještě navíc setkáváme s tím, že když je pes ničitel, tak si sám může reálně tím, že ničí, ublížit, ať už něco sežere, nebo jako teda vám zničí, tak určitě to místo, kde ten pes má tu jistotu klidu, že si neublíží sobě ani okolí, tak je určitě fajn. No a jak začínáš s výcvikem? Předpokládám, že nezavřeš psa, nebuchneš dvířka, nebo jdeš do práce. Tak takhle úplně ne. Já vlastně to dělám tak, že začínám úplně od štěňátka, když si ho přivezu od chovatele, což ale ne vždycky je možný, protože můžeme mít pejska třeba dospělého, staršího. A měla jsem dva pejsky, kde si dělám křínce se separační úzkostí, kde jsme začínali s dospělými pejskama. A ten je to pak trošičku jiný. U toho štěňátka je to většinou poměrně snadný, protože štěňátko to velmi rychle akceptuje, jenom tím, že tam párkrát nakrmíte a zavřete, když je unavený, přehodně spí, tak tam ta práce je poměrně jednoduchá. Ale pokud začínáme už s dospělým pejskem, tak tam samozřejmě je potřeba mu to představit mnohem komplexněji a po menších kručcích. Přivezli jsme si psa, který je dospělý, má nějaké už zkušenosti prostě z předchozího života, teď je nově u nás. Jak teda s tou klecí začneme? Tak v podstatě jsou takové dvě nejčastější cesty. Jedna je tvarování toho chování, který už pejsek musí trošičku znát, anebo pokud to je pejsek, který nic vlastně nezná, tak začne obyčejným naváděním. Vezmu odměnu a dám pejskovi do klece. Pejsek za ní do té klece půjde. Tenhle pejsek řekl, samozřejmě zná, tak už mi tam zůstane, ale obvykle ten pejsek zase velmi rychle vyběhne ven. Jak mi vyběhne, zase mu tam dám odměnu a ten pejsek tam do ní takhle párkrát vyběhne. Protože tam ty odměny takhle hezky přichází, ten pejsek velmi rychle začne chápat, že tam přichází odměny a tím pádem se mu začne vracet vlastně, aniž bych tam ty odměny musela dávat primárně. V podstatě, když mám to, že pejsek se mi začne do té klece sám takhle hezky vracet, protože to je místo, kde chodí odměny, tak začnu zavírat dvířka. Jo? Nejdřív zavřu dvířka a hnedka pejska odměním. Zase zavřu dvířka, hnedka pejska odměním. Aby vlastně si spojil, že to zavření těch dvířek, vezmi, není za trest. Je to vlastně jenom důvod, že dvířka se zavřou, se otevřou a pejsek dostane odměnu. No, on nám krásně chodí, odměňujeme ho v kleci, blbneme s dvířkama. Kdy ty dvířka zavřeme? Tak já dřív, než zavřu dvířka, tak se vzdálím.
Je to vlastně z toho důvodu, že kdybych zavřela dvířka a vzdálila se, tak si pes spojí, že zavřený dvířka znamenají, jsem tam sám, většinou jsem dlouho a tak dále, a tím pádem by tam mohl vzniknout stres. Takže já vlastně v této fázi se nejdřív začnu vzdalovat, aby vlastně pejsek sám se mohl rozhodnout, jestli v té kleci zůstane, nebo jestli půjde za mnou. A když tam vlastně zůstane, tak já ho odměním a můžu se pak vlastně libovolně pohybovat. Tohle je celkem důležitá fáze, kterou doporučuji dělat docela dlouho. Vždycky říkám večer u televize, vemte si klec, si nosí televizi a nechte pejska ať je vlastně v otevřený kleci, aby se zvyknul, že to vlastně není žádný problém. Tahle celá fáze, že ten pes, aby měl klec rád, trvá, předpokládám, docela dlouho, takže se chce obrnit trpělivostí. Se štěňátkem to jde rychlejc? Určitě, se štěňátkem to většinou jde velmi rychle, protože štěňátko má velmi časté spací fáze a pokud je dobře využijeme, štěňátko zabavíme, unavíme a dáme spinka do klece, tak se velmi rychle naučí v klece spinka. Tadyhle nám borderák do klece leze úplně sám. Co když se stane, že se ten pes bojí toho prostoru a vůbec se tam nechce dostat? To se stává u dospělých pejsků občas. Já používám v tom případě pelíšek, který nejdřív naučím vlastně před klecí. Pejsek úplně stejně jako do klece mi chodí na ten pelíšek a pak ten pelíšek přesouvám postupně do té klece. Kousek, kousek, až je tam celý. A protože už ten pejsek má důvod tam chodit, místo, kde chce být, tak potom takhle je pro něj vlastně spojená s tímhletím. Takže se bez násilí, aniž bychom toho psa mechanicky drtili, prostě dostávali dovnitř, se rozhodne, že vejde sám. Přesně tak, přesně tak. Po psovi chceme, aby ta klec pro něj byla úplně nejoblíbenější místo na světě. Krmíš třeba toho psa v kleci? Určitě. Já vlastně moji psi, protože mám smečku, tak i z hlediska bezpečnosti moji psi vždycky žerou v kleci, protože ví, že tam mají klid a třeba tenhle borderáč, když přijel jako štěňátko, tak sídlo hodně hlídal a vlastně nebyl vůbec schopný na volno jíst, protože se stresoval, aby mu to někdo nesnědl, takže pro něj to bylo naopak velmi přínosný, protože v té kleci věděl, že to je jeho místo a tím pádem na to jídlo měl klid. Takže já vlastně do dneška ze zvyku krmím vlastně jakoby psi na svých místech. Tak pes ví, že s otevřenýma dvířkama má být vevnitř, no a už je můžeme zavřít? Můžeme, nicméně nikam neutečeme. Jo, to znamená v této fázi já vlastně ty dvířka, že takhle krásně leží, tak já je vlastně jenom zavřu a opět si sednu zpátky k té televizi, koukám na večerní seriál, občas ho odměním, aby vlastně věděl, že i když jsem, když jsou dvířka zavřený, tak já jsem zatím nikam neutekla. Psovi nespůsobíme stres tím, že bychom bouchli teda ty dvířka a odešli na x hodin do práce, ale trénujeme to v klidu, takže ten pes má pocit jistoty a my ho nikdy nesklameme. Přesně tak. Stejně tak já potom dělám, že třeba to nevíc zavřený a já začnu se věnovat běžným domácím činnostem a tím pádem, kdykoliv jdu kolem, tak mu tam něco hodím, že vidím, že v klidu leží, jako nechám být. A on si vlastně zvyká, že se ho vlastně jakoby ten běžný ruch netýká. Když chci ty dvířka otevřít, pes se mi drápe ven, to samozřejmě nechci. Takže? To já samozřejmě toho pejska učím, připravím si větší zásobu jídla do ruky a pokud už ten pejsek je trošku zkušenější, tak samozřejmě ví, že by se neměl na sílu dobývat ven, ale pokud není, tak vlastně jakoby otevřu a rychle ho tady vzadu nahoře prokrmím. Proč tady vzadu nahoře? Právě proto, aby chápal, že tady v tom místě má být, když se dvířka otevírají. A zase zavřu. Jo, a vlastně jakoby párkrát si ho odměním tady v tom místě, aby vlastně věděl, že není potřeba se k těm dveřím nějak dobývat. Volno. A na povel volno může jít ven. Přesně tak, přesně tak. Já zpočátku ten povel volno, obzvlášť pokud ten pejsek ho nezná, spojuji právě s tím zalezením jídla, protože vlastně chci, aby tu klec cíleně opustil, aby se do ní mohl vrátit, protože tam samozřejmě chce být, i když vlastně vůbec nic nemám, tak pro ně to místo je prostě fajn. Napadlo mě, vzhledem k tomu, jaký je on šprt, co když ten pes pak si vynucuje tu klec? Prostě my si jenom hlídáme odměnu? Já se přiznám, že úplně asi si nejsem jistá, co znamená, že si pes vynucuje klec, protože pro mě pes v kleci není nikdy špatně. Já to beru tak, že prostě pokud se pes jde uklidit do klece, tak pro mě to je vlastně hrozně fajn. Může se stát, že bych chtěla třeba něco cvičit, že tam bude chtít chodit, tak ji prostě jenom zavřu. A odměnu mu dáváme, kdy my chceme. Přesně tak, přesně tak. Jo, ale já jsem toho názoru, že v podstatě jsou dvě věci, které pes nemůže nikdy dělat špatně, a to je být v kleci a nebo sedět, protože prostě to, když dělá, tak nikdy neškodí. Skvěle. Pes už zvládá být zavřený v kleci,
můžeme se pohybovat, můžeme se vzdálit. Další fáze je pak jaká? Pak je samozřejmě fajn, když tu klec můžeme přemysťovat do různých prostředí. Protože něco jiného je, když je pejsek v kleci v klidu doma, a pak samozřejmě záleží, co potřebujeme. Já potom přecházím teda z klece na látkovou kennelku, která je skladnější, a to pak sebou vozím vlastně prakticky kamkoliv, kde potřebuju toho pejska mít v klidu. Takže ať na dovolenou, třeba perfektní, když máte rodinnou oslavu, spoustu lidí, spoustu dětí, tak ne každý pes to úplně má rád, takže já třeba mám 3 borderky, který to úplně nevyhledávají, protože pak jsou velmi, velmi přeakčnělí, takže s námi boudičky jezdí vlastně úplně všude. V autě předpokládám si taky jezdí v boudičkách, ano. A kdykoliv máš tu boudičku, ten pes tam prostě je v klidu, odpočívá a má prostě svůj prostor. Přesně tak. Ať už říkám, jsou to ty životní věci, nebo třeba pro mě jsou to závody, kdy člověk tam tráví celý den, třeba na agility, kde kolem běhá 200 psů a štěkají a tak dále, a ty psi prostě si potřebují odpočinout, aby byli schopni podat výkon, takže dostanou boudičku. Takže nemáš výmluvy, že můj pes si neodpočinul, proto poslední běh zkazil. Ne, většinou to je, protože zkazí panička, protože si neodpočinula a nemá sebou boudičku. Skvělý. Určitě naučit psa na klec, boudičku, kennelku nebo to místo je důležitý. Považujeme to za důležitý fakt pro to, aby jsme měli doma spokojeného psa a aby jsme byli schopni s ním dlouhodobě žít. Děkuju moc, Pavle, že se s náma podělila o všechny svoje rady. Kdyby vám to nešlo, určitě doporučujeme kontaktovat buď to přímo Pavlu, která je trenérka psů, nebo si zkusit najít někoho, kdo má zkušenosti s klecovýma hrama, protože se tomu říká crate games, klecové hry, a psa to učit pozitivně. To, že ho zavřete a necháte ho tam plakat, může způsobit naopak stresovou reakci. Určitě. A obvykle si pes nezvykne. Je to takový velký mýtus. To jsem zkusila kdysi dávno, před 18 lety, s mým prvním psem. Tenkrát byla rada zavřela, tam on si zvykne. Tak za 15 let, co žil, si nezvyknul. Přesně tak. Takže doporučujeme na to jít v klidu, pozitivně a s trpělivostí. Děkuju moc, že jste dokoukali až sem. Děkuju, Pavle, že jsi na nás znovu udělala čas. A ať se vám daří. Ahoj. Ahoj.